Kolejová lanovka na Petřín je jednou z hlavních dopravních atrakcí v Praze. Přitom pozemní lanovky se stejnou technologií jezdí v horách běžně. A navíc ta lanovka nepůsobí ani příliš odlišně od tramvaje, jezdí po poměrně obyčejných kolejích. Ale přestože se nejedná o žádnou světovou zvláštnost, v rámci Prahy je slavná už jen tím, že tu žádnou jinou veřejnou lanovku nemáme. Nebo si to alespoň většina lidí myslí. Ve skutečnosti se totiž od roku 1996 do roku 2017 můžeme svést lanovkou ne na Petřín, ale také na Mrázovku, v Praze na Smíchově. Smíchovskou lanovku, jak se jí neoficiálně říká, nalezneme ve čtyřhvězdičkovém hotelu s více než 400 pokoji, nazvaném NH Prague City. Hlavní budova hotelu stojí těsně vedle vjezdu do tunelu Mrázovka, mezi tramvajovými zastávkami Bertramka a Anděl. Hotel má ovšem velice netradičně ještě druhou budovu s restaurací, která je umístěna až na vrcholu kopce Mrázovka, tedy vzdušnou čarou jen 150 metrů od hlavní budovy, ale zároveň o 50 metrů výš. Aby byly obě části luxusního hotelu pohodlně spojeny, v roce 1996 vznikla mezi budovami čistě na náklady hotelu tato unikátní lanovka. Vyrobila ji strojírenská firma Doppelmayr, což je možná nejznámější výrobce lanovek na světě. Lanovku tvoří jedna červená kabinka, která se pohybuje po kolejnici umístěné na betonové konstrukci. Kabinka má udávanou kapacitu 12 osob a celková doba jízdy tvoří asi minutu a půl. Za tu krátkou dobu zvládne vystřídat několik různých prostředí. Dolní zastávka je umístěna na šikmo v uzavřeném prostoru budovy hotelu a pak ještě podzemním tunelem podjíždí jednu pěší cestu na kopec. Naopak horní zastávka je vodorovná a otevřená, podobně jako horní budova hotelu. Je z ní poměrně hezký výhled na Prahu, i když ten je nejhezčí ze středu lanovky, kde jde úplně otevřeně na mostku po stráni kopce a cesty nadjíždí. Jen je tu nevýhoda, že na vychutnání toho pohledu má cestující pouhých pár desítek sekund. Technicky zajímavá je také skutečnost, že lanovka na své trase výrazně mění sklon kolejí mezi 0 a 31 stupni. Dodáme, že sklon lanovky na Petřín činí asi 16 stupňů. Aby kabina smíchovské lanovky zůstala po celou dobu vodorovná, je s podvozkem spojena mechanismem, který při jízdě elektromechanicky naklání. Asi se ptáte, v čem se vlastně ta lanovka liší od výtahu. Upřímně, těžko říct. Stejně jako výtah má jen jednu kabinku a je ovládána cestujícími tlačítkem na zavolání. Trasa lanovky je výrazně šikmá, ale šikmé výtahy dnes už také nejsou takovou zvláštností, jak víme třeba ze stanice metra Vltavská. Jedinou výhodou oproti běžným výtahům tedy zůstává, že jezdí lanovka v otevřeném prostoru. V rámci videa jsem dostal možnost pozvat k rozhovoru ředitele hotelu NH Prague City Petra Nešpůrka. Dobrý den. Dobrý den. A začnu rovnou docela složitou otázkou, v čem se liší ta lanovka od normálního výtahu? Tak normální výtah většinou jezdí rovně z prvního patra třeba do desátého patra, máme tady na hlavní budově 10 pater. Lanovka spojuje spodní a horní budovu, ta horní budova se nachází vlastně na kopci Mrázovka. Takže to je jeden zásadní rozdíl mezi lanovkou a výtahem. Druhý rozdíl je, že lanovka se pohybuje na jednom laně, když to výtahy těch lan mají několik. To jsou dva zásadní rozdíly. Nicméně my tady nebudujeme normální standardní výtah po odstávce lanové dráhy, ale my budeme budovat šikmý výtah. Na vyprávě říkáte, že lanovku zrušíte a budete budovat výtah. Ale přitom povede po stejné trase, takže by se teoreticky neměla moc lišit. Tak vlastně ten výtah jako takový se nebude moc lišit od lanovky s tím rozdílem, že vlastně ten výtah nepojede jenom na laně, ale pojede i na kolejnici. Takže to bude jeden ten zásadní technický rozdíl oproti té lanovce, která teďka vede pouze na tom jednom laně. Ale vlastně kromě technických rozdílů tam není žádný rozdíl. Tak ta kabina, která je viditelná pro naše hosty a cestující, kteří budou cestovat tím výtahem, tak uvidí jeden zásadní rozdíl, a to je ta kabina jako taková, protože bude víc prosklená, moderní, bude mít větší kapacitu a i nepatrně vyšší rychlost. Na to jsem se právě chtěl zeptat, jestli přemýšlíte i nad tím vzhledem toho nového výtahu?
Určitě ten výtah bude mít daleko víc prosklených prostor, bude ten interiér vybavený daleko modernější, než je stávající 22 let stará lanovka. A hlavně se zvýší pohodlí toho cestujícího, protože i když jste jel jste lanovkou, tak musíte uznat, že někdy trošku cukala, když to ten výtah pojede, jak moderní výtah, to znamená absolutně bez jakýchkoliv problémů. No a bude taky otevřená ta kabina? Jak to myslíte? Jako, že pojede v otevřeném prostoru, že nepojede v nějakém tunelu? Ne, bude normálně otevřená. Opravdu ten rozdíl like nepozná. Dobře, tak to jsou všechny technické otázky, které jsem chtěl položit a teď jsem se chtěl věnovat ekonomické otázkám, protože to je taky zajímavý v tomhle ohledu. Vy to platíte čistě ze svýho? I tu výstavbu jste platili ze svýho, bez dotací? Ano, celková investice do lanové dráhy je 1 300 000 euro. Celkovou sumu jsme zaplatili sami bez jakýchkoliv přispění, jakýchkoliv grantů od státu či Evropské unie. A předpokládáme, že návratnost z té lanovky se nám vrátí díky větší spokojenosti našich hostů, díky komfortnějšímu transportu mezi hlavním hotelem a hotelem na kopci Mrázovka. Já předpokládám, že vy tady nejste od vzniku hotelu ve své funkci? Ne, já jsem nastoupil v roce 2012, kdy mě společnost Energy Hotels poprosila, abych vedl tento hotel. No ale tušíte, proč tady vznikla tehdy, nebo proč vůbec vzniknul ten koncept těch dvou jako výškově vzdálených budov hotelu? Co jsem slyšel od majitele hotelu, pana Glacla, tak ten prvopočátek vznikl tak, že pan Glacl chtěl mít dva hotely, jeden pod kopcem Mrázovka, jeden na kopci Mrázovka, a pořád se spekulovalo, jak dopravovat hosty mezi hotelama. A jednoho dne prostě vznikla, dá se říct, bláznivá myšlenka, že oba dva hotely bude spojovat lanová dráha. No, ono po čase přemýšlení se ukázalo, že to zase tak bláznivá myšlenka vlastně není. A řekli si, že to zkusí realizovat a nakonec to zrealizovali. Myslím si, že to byl velice krásný produkt, nebo je to velice krásný produkt. Bohužel díky tomu, že už uběhla doba, dokdy měla lanovka sloužit, což je 20 let, dneska slouží 22. rokem, tak jsme se rozhodli, že nebudeme obnovovat tuhle lanovou dráhu, ale půjdeme spíš tou modernější variantou, což je šikmý výtah. Váš řetězec se chlubí, že celkově jako buduje po světě zvláštní hotely, tak máte nějaké informace o tom, že by takováhle lanovka existovala někde jinde? Tak jsou hotely, které mají lanové dráhy, žádný v rámci našeho hotelového řetězce NH Hotels. Nicméně my máme i zvláštní hotely po celém světě. Máme v Itálii například ve Florencii. Máme vůbec první nebo nejstarší hotel, o kterém jsou písemné památky, že sloužil jako hotel, například hotel Porta Rossa. Nebo máme na Amalfi hotel, který je přestavený ze starého kláštera z 13. století. Máme zvláštní hotely a i náš pražský hotel je unikátní hotel v rámci společnosti Energy Hotels právě díky této unikátní lanovce. Bude nadále unikátní díky unikátnímu technickému zdokonalení a místo lanovky tam bude šikmý výtah. No dobře, a vy tu lanovku máte postavenou tak, že ji může využívat libovolně veřejnost? Proč jste se takhle pro to rozhodli? Protože jsme chtěli umožnit i místním obyvatelům kopce Mrázovka, aby vyzkoušeli naši lanovku. Hodně sem chodí například rodiny s dětma, aby maminky nebo tatínci ukázali tuto unikátní lanovku svým dětem, velice populární. A předpokládáme, že dotyční hosté u nás utratí nějakou tu korunu, samozřejmě. Navštíví náš Sky Lounge, který je výjimečným barem s nádhernou terasou a s nádherným výhledem na celou Prahu, nebo tady náš Red Bar dole na spodním hotelu, a nebo ještě naši výbornou italskou restauraci Il Giardino Ristorante Toscano, která se nachází na horním hotelu. No, vy celou tu restauraci, nebo teda rekonstrukci té lanovky, pojímáte dost mediálně, píše se o vás v novinách, takže i z tohle pohledu vám to asi dělá reklamu, že? Tak určitě je to reklama pro náš hotel a pro naše služby, které nabízíme, a my jsme za to rádi. No,
A na konci hned jsem chtěl jako dát takovou hlubokou otázku, jestli ta rekonstrukce, to, že pak tady budete mít modernější výtah, není vlastně motivace k tomu, abyste zdražili? Tak určitě to není, nebudeme zdražovat díky tomu, že uděláme novou lanovku. My poskytujeme velmi dobrou službu za výbornou cenu a na tom budeme, v tom budeme i dále pokračovat. Myslím si, že náš produkt, který je teďka nově rekonstruovaný a rekonstrukce lanovky bude úplně to poslední části, protože ještě před rekonstrukcí lanovky dokončíme wellness na horním hotelu, takže budeme mít hotel s bazénem, se saunou a s nádherným relaxačním prostorem a tím završíme celkovou rekonstrukci našeho hotelu. Dobře, tak děkuju vám. To byl generální ředitel hotelu Petr Nešpůrek. Já děkuji za návštěvu. Tou zásadní informací, kterou jsem na začátku nezmínil, tedy je, že tento rok lanovka dosáhla konce své životnosti a na začátku ledna 2018 svůj provoz ukončí. Bude natrvalo demontována a během 3 měsíců vznikne v původní trase lanovky nový výtah. A dá se logicky předpokládat, že ačkoliv je ten nový dopravní prostředek nazván jinak, bude mít s původní lanovkou mnoho společného. Vzdálenost i převýšení mezi budovami hotelu zůstanou stejné, výhled taky, přepravní kapacita se mírně zvýší. Technologie bude lehce odlišná, ale na první pohled to bude stále kabinka na zavolání. Na tomto příkladu se nám tak ukazuje, jak jsou dopravní pojmy zmatečné. Stejný problém teď existuje i třeba mezi trolejbusy a elektrobusy, nebo se můžeme čas od času setkat s podobně podivným pojmem vlakotramvaj. I když to není podstatnou otázkou tohoto videa, je hezké si to uvědomit. Nakonec ještě dodám, že lanovka, stejně jako budoucí výtah, je dostupná i pro veřejnost. Dostanete se s ní třeba do luxusní restaurace u horní stanice, ale také prostě na kopec Mrázovka. Pokud si tedy budete chtít udělat výlet do těchto neobvyklých míst Smíchova, lanovka hotelu NH Prague City se na vás těší. A od března se na vás těší zase pro změnu šikmý výtah. A já budu rozhodně sledovat, jestli se podaří ho udělat tak hezky, jako se podařilo u původní lanovky.